Krásný den, milí diváci. Na vaše přání a žádosti jsem pozvala Marka Gabriela Kise. Gabrieli, ahoj, buď u nás vítán. Já tě zdravím a zdravím taky diváky. A nejenom na přání diváků, ale i na moje přání. Tak, děkuji pěkně za to. Jsem rád, že jsem mohl přijet, protože to trvalo. Taky jsem měl nějaké problémy osobní, zdraví a tak dále, takže to trvalo další dobu. Ale jsem rád, že jsem zde. My Určitě. taky. A určitě máš pro nás spoustu nových informací. Těch informací zajímavých hodně, informací. Informací je hodně, tak nevím, čím teda začít teďka. První. Marku, já bych navázala na otázky, nebo začala bych otázkami diváků. A sice většinou se mi diváci ptali, jestli teda bude líp, že ta naše předpověď zněla velmi pozitivně, tak jestli se to opravdu naplní. A někteří se ptali, co když se to nestane, co potom budeme dělat. No, ale ono A se jak to... to vyřeší, když se to nenaplní? E, to není takhle. To je tak, že ti diváci, nebo ti lidi, co to vědí, slyší, tak to musí přebrat. Ano? Jestliže někdo bude říkat, ano, je to pěkné, co nás čeká, ale v zápěti to bude negovat, že co, když se to nestane, tak vlastně vysílá i ty negativní energie, které podporují tu temnotu, která to pak drží, té bráně. Jo? Takže určitě říkat, ano, je to pěkné, věřím tomu, stane se. Protože ten člověk to bude vidět, že? bude to vnímat. Hlavně u sebe. Ty změny nejsou jenom kolem lidí. Vždycky je to u sebe, jako základ. Jo? A ten člověk to vydává potom dál mm -hmm. na to hétaru. Takže určitě to, co jsme mluvili naposledy, tak to všechno se bude dít. Kompletně vše, jak jsem řekl, 13.7. že se to odvíjí, začíná to. Tak samozřejmě, že jsou lidi, kteří psali, píšou pozitivně, líbí se jim to. Ale jsou i takový, že třeba tomu taky nevěří, jo, nebo stále pořád nadávají na to, co je teď. Jenže kdybych takhle nadával pořád a nedával nějakou důvěru, ono je to o té víře, jo, tak vlastně budu vytvářet pořád to zrcadlo, které mě staví furt do té nepohody. A nikde se nepohnu. Jo. A když budu mluvit o světle a o lásce, tak lidi na to někteří budou psat o úprchlicích ano, co vůbec nemají společného? Nebo o nějakých energiích, které se jim nelíbí? Tam to nepatří, to je vedlejší kolej. My řešíme světlo. A to, jak jsem říkal, že to světlo přichází, to je to pozitivní. To se bude. Ve velkým, ano. Tak já jsem psal, že to začne vlastně těmi eh, bouřemi. Záblesky. Záblesky. Otevře se 70 až 90 portálů duchovních světů. Lidi to neví, kolik jich je světů, ano. Ale ty duchovní energie, ty portály, které jsou, tak to je nekonečné kvantum. To je stejné jako vesmír. Jo? Jen to nikdo netuší. A každý hraje nějakou roli v tom portálu. Jako v paralelním světě. Že? My jsme teď tady, ale současně si i na jiných planetách. Určitě by hodně diváků zajímalo, jak si světelní poradí s tím temnem, které tady je, které nás tady nějakým způsobem um, každodenně No. Utiskuje? Utiskuje, no. Světlo nemá nikdy pocit, že by muselo bojovat nějakou násilnou formou. Ano. Světlo bojuje láskou. A tím, že pouští tu lásku a toho Boha do každého člověka. Čili to přináší vědomím a srdcem. Když je situace, že to světlo by se mělo někde zastavovat, okamžitě jsou vyslaní bojovníci archanděla Michaela. A ti odvráci tyto cesty, očišťují a dávají vlastně povel, že můžou pokračovat. Jo? Tak jako to jsem právě chtěl říct si těm divákům, tak jako existují temnoty. Jestliže někdo se bude doma dívat jde do černého zrcadla, bude tam mít pověšené naopak kříže a bude vyvolávat nějaké takové ty démony a tak dále. samozřejmě se přilepí na něj ano, a může trvat i 50 let, než odejdou. Každý má právo si vybrat, kam jde. Temnotou nebo světlem. A ono je to už vlastně v povaze člověka. Ja? Někdo se narodí a vybere si temnotu. A užila už uh, nepořádek celý život. A nezastaví se. A je jedno, si, si potom čte Bibli. Nebo chodí do nějakých uh, takových uh, náboženských skupin, protože je to v něm. On to musí úplně vykořenit. A to jenom tehdy, když přijme skutečně toho Boha. Ale sám tomu věří. Hmm. Nemůže chodit do kostela, pomodlit se, podat si tam ruky, objímat se s lidmi a potom venku hulákat někde u hospody, kde je večer. No? To nemá nic společného s tou vírou. Člověk, který to má v sobě, tak chová se jinak. A já to vidím. Každý den ty lidi, jak bojují proti sobě. No? Někdo řekne jiný názor a už se nebavíme spolu. Jo? Nebo ukáže něco jiného a prostě ty to tak, to je špatně. Ty musíš podle toho, coť počkej, já ti pošlu odkaz. To si přeči. Jo, a pošle mu nějaký uh, odkaz, který ho nejenom zatemní, ale také vystresuje, což to teďka je úplně ve velkém, strašně. A pošle ho do té dimenze, že on prostě se toho světla nemá chytit. Protože on je v té tmě. O tom to je. Že ty lidi to musí pojímat jako pravdu. Tak jak se učili ve škole, jo. Já tvrdím, a budu se toho stále držet, že člověk, který se narodí, by měl vyrůstat podle sebe. Ano, my školy, ale ne ty osoby, které mají školy. Protože když vezmu nějaké uh, ty kmeny, indiánské a tak dále, tam nemají školy, že? Mm. Tam, je, tam je výuka rodičů. Ano, tradice. Tak, a oni jsou všude, duchovní, tito lidé. A mají úplně jiné preference života. Jo. Tady ve škole řeknou, káva škodí kofeinu, no. ale v Brazílii děti dvou pijou litr až dva litry denně kofeinu a to nemají pražené. A žijou a jim 98 a jsou tady, ano. O tom to je, že nás oblíbnují pořád od malička, někdo nás ovlivňuje. jo, a my se necháme. My jsme přesvědčení, že prostě já mám pravdu, tohle to bude tak a tak, ale přijde někdo, začne mě ovlivňovat a už jdu na jeho notu. To by ty lidé měli že to tak není prostě. No. Všechno je v tom člověku. A čím víc je klidnější a otevře sobě tu duši, ono stačí si lehnout někdy, zavřít oči, naslouchat. Jo. Protože to vědomí je spojené jak s Bohem, tak s anděli. A ten anděl ti to dává najevo. No a když mu nerozumím, tak mi to bude opakovat a bude mi to posouvat do snu. Nějaké situace životní. A ty je neznáš a oni se začnou projevovat za rok. Jo, to taky příklad třeba. Gabrieli, já si dokážu představit, že spousta lidí, když ucítí obrovské nábaly světla kolem poloviny července, že je to hodně překvapí, že je to nějakým způsobem i, jak bych to řekla, když jsou zvyky na svoje vzorce, chování, tak je to může i velmi rozhodit, protože najednou ty vzorce nebudou fungovat, což jedině je dobře. A jestli, mě by totiž zajímalo, možná už předcházím dobu, ale že ty negativní vzorce asi budou nahrazeny pozitivními, pozitivním myšlením, pozitivním chováním, prostě světlo je světlo, láska je láska. Máš už ty nějaké informace, jak to vlastně bude lidstvo zvládat? To už se děje teďka. Já už jsem, Jak jsme naposledy tady mluvili, tak hodně si vyplají lidi. To není tím, že by to mělo ukončit se tento rok. To je tím, že ty portály, ano, toho světla, půjdou dál. To bude trvat měsíce, roky. To není, že to bude dokončené teď. To bude další dobu, jo. Mm -hmm. Ale ty lidi, jak ty říkáš, že oni si jim vzorce a teď oni to očekávají a tak dále, a co když to nebude, jo jak se oni potom naladí a teda, no nemůžu se přiklánit k tomu, řeknu to takhle, nemůžu být k tomu až tak fanaticky, ale musím to přijímat logicky, že to tak je, že to přijde prostě. Tak jako jistě nikdo neočekával příklad nějaké negativní energie, které se tu dělí ty tři roky dozadu, ano. A kdybych jim to tehdy vyprávěl, že to bude, to by je taky překvapilo, že? A i když jsem to třeba říkal pár lidem, nebo přátel, samozřejmě, že mi věřili. A stalo se, jo. Ale je to, je to prostě i v tom proroctví. Ty něco řekneš to je teru, ale ty lidi ti na to dají položit, ti na to deset otázek, které jsou stejně formulované. Ano, akorát jiným způsobem. A vysvětluj někomu, ano, je to tak, bude to tak, bude se dít to a to a to, když to stejně nepochopí, anebo to převezme jinak. Jo, jsou i lidi, co se třeba řeknou, že se toho bojí. No ale proč? My se máme bát jenom temnoty negativních lidí, zdrojů a útoků někde. Ano. No. Ale ne prostě světla. To mi nejde dohromady. To mají očekávat v radosti ano. tyto věci, ne? Jako, že se toho bojím. Já si myslím, že ta lidská duše se toho určitě nebojí. Ta se na to přímo těší. No, ale určitě. třeba Takové to malé pozemské já se trochu obává, jestli to bude zvládat. No, protože, protože na to není zvyklé. No a protože pořád žijou v tom kvadrátu, no. který mají jo, několik let, že pořád je to špatně všechno. Nenom. A je úplně jedno, jestli tady byli komunisti, ano, císař první, furt to bylo špatně. Jo. Jo. <laughs> já jsem ještě neviděl, že by lidi někdy se radovali. Nebo že by řekli, to je pěkná doba teďka, ano. Spíš naopak se vrací to, že ti lidé jdou do toho retra komunismu, protože tam cítí ty jejich duše ten klid, jo? že to tam měli a ano. oni to chcou zpátky. Ale málo kdo, i ten, co to chce zpátky, málo kdo řekne svůj názor. Jsou zastaveni a kým, na co se bojí. No dobře, tak když řeknu, ano, my jsme byli 70. roky a v práci kolegyně nebo kolega se se mnou nebude proto bavit, ano, No tak řeknu, tak nemělo si se se ani bavit. Nemáš přístup ke mně. Jo? My si můžeme vybrat. Ale duše už vyberá ty jednotlivé energie, které k tobě mají přijít nebo ne. A jestliže já budu přijímat ty negace, no tak budou takový lidi chodit ke mně. Jo? To je stejné, jako někomu řeknu, nemluv, nemluv vulgárně, nepatří to k tobě, nehodí se to k tobě, jak vypadáš, ale prostě bude nadávat pořád. Jo? to je, je s má řidičama, jak jsem říkal. Každopádně nás čeká zajímavé léto. Zajímavé léto a zajímavý podzim, samozřejmě. A ty velké prostě změny, které jsou, tak to už, to už je teď se pohybuje. Jo? Ale to datum, které je, tak to je právě stanovené těmi portály. Jo? To není, že já bych to dal. Já to datum, ale takhle, takhle jsem to viděl a takhle mi to předali. Třináctka. Jo? Je to řekne, to je nešťastné číslo není pravda. Mm. To je světlo. To jsou svatí, jednička, trojky, anděle. Ono? Proto je to 13, 7. Sedmička je Tak to bereme. Víru. Takhle to ty lidi musí brát. Že spousta lidí je ovlivnitelných právě i tou numerologií. Že si nechávají dělat nějaké třeba, nevím, výklady, nebo třeba dejme tomu i u těch věštky věštců, a nerozumí těm věštkám třeba, no. A oni si z toho vezmou co? To negativní. Strach. Nebo si to vysvětlí po svém. Obavu. No, ale oni už oni jdou něco se dozvědět na sebe, k věšci, ano, nebo na rodinu. Ano. Ano. Ale už u dveří jsou spocení, nervózní, buší jim srdce a chtějí slyšet jenom to dobré. A počítají minuty, dívají se na ústa věšce nebo věštkyně, který už jakože už bude končit, ale stále ještě něco má. A ta nervozita v nich je, jo, tam je radost, toho. očekávání, tam je nervozita. No, doufám, že nebude nic negativního, no. A když dozví se něco negativního, a to třeba řeknu, to je taky taková špatná jako komunikace hra, protože když ten věšný zovu řekne, ono, ve vaší rodině vidím tam úmrtí do roka, tak ten člověk se zaměří na sebe, ne na rodinu. On si to přitáhne k sobě, jo. A teďka řekne, aha, to 6. listopadu, tak do 6. listopadu příštího roku musím vydržet. Ty přestane někam chodit, jo? bude se vyhýbat všemu, ale každý den se bude dívat na ten den, jaký je. To je ovlivnitelné. Takhle člověka prostě ovlivňují. Jo? Takže mu, musím přibrat dobré i to špatné. Tak to je. A bojovat s tím sám. Protože každý přišel na svět vyzbrojený láskou a moudrosti. Nikdo sem nepřišel na svět hloupý ale přišel tak, aby tu svítil. No a Bůh řekl, a teď si vyber a ukaž mi, co v tobě je. Takhle to je. A nemusím číst nějaké čítanky prostě z dob minulých, ano, kde píšou o tom duchovním zákazí, sam a tak dál. Jako by to chtěli v nás úplně vymítit tenkrát. To taky bylo špatně. Nicméně je to pro lidstvo těžký, protože Poprvé odoláš všem těm svodům a pábitelům a vábničkám temna. A když se to postí po tisící a když se třeba už máš nějaký problém, jsi unavený životem, tak, tak kolikrát pak člověk už povolí. A je to opravdu vlastně tady těžký na zemi. Já chápu všechny lidi, ať si každý prožívá cokoliv, tak je chápu, protože je to tady opravdu složitý. No, ale o tom to je, ty zkoušky. Ty, toho a ty jsou hodně těžké, ty zkoušky. Já, ne, no, já nemůžu jít každý rok, vlastně dobře, tak dejme tomu, že mě je 20 a teď si každý rok budu říkat, že uh, dobře, budu mít 21 a doufám, že mě v tom roce nepotká žádné zranění, žádná nemoc, ano? Nebo nějaký krach v životě. Takhle nemůžu uvažovat. Já musím brát každý den úplně normální, protože nikde nemám napsané, že ten den já přežiju. Nebo že třeba neusnu, ale probím se. Jo, tak proč plánovat, proč se obávat a dávat si strach? To není dobré, jako je to těžké, všude to je těžké. Mm -hmm. Jedině, kde to je lehké a nádherné, je svět boží. Mm -hmm. Tam ty starosti nejsou žádné, protože tam, když e, přicházíš, tak si prostě zbavená všeho. Mm -hmm. Ta duše je úplně někde jinde. Má úplně jinou dimenzi, má úplně jiný pohled na ten život. jo. A teď jenom hodnotí. Čili ten nejlepší recept na to je žít tady a teď, viď. No, jistě. Ano. Protože my neuhneme z toho života. Jak? Jo? Jsou lidi, kteří, já beru třeba, když je někdo těžce nemocný, tak má ten pohled na ten život už jiný. A nehledě na to, kolik mu let. Jo? Protože se bojí, pravda? A teď, když někdo přijde s takovou novou výmožeností, jako je třeba ta eutanazie, ano, tak někde to schvalují, někde to schválili ty státy, že? Ale svým způsobem, já řeknu takhle, když je někdo na tom tak špatně a hodně a trápí se bolestí, jo, není mu dobře, ale na jednom místě roky, proč by neměl právo se svobodně rozhodnout, že chce odejít? Proč by se měl trápit? V tom já třeba, když se mě lidi na to ptají někdy, mm -hmm. tak odpovím, ano, je to právo jeho volby, jo. Protože je rozdíl, když jsem šťastný a zdravý mm. a rozdíl, když trpím prostě a ještě jsem tam sám v tom trápení. A ukrutné bolesti, které jsou u nějakých onemocnění, jako je rakovina, no tak každý ví, že mluvím pravdu. Že ten člověk se trápí den co den, týden co týden, než odejde. No a způsob, který je v tom trápení takový, je takový, že v těch nemocnicích tam dají třeba plentu k tomu člověku, aby narušil ty lidi kolem sebe, nebo aby oni neviděli jeho utrpení. No, tak to představa toho člověka, který tam jenom mocně naleží, je hrozná. Ano, takový člověk už to nechce být. On už čeká. A Anděle chodí k němu. Už půjdeš. Neboj se, jo? A odlehčují ho. A on mluví rodině: Já jsem viděl Anděla, přišel, že bude mi dobře a půjdu pryč domů. A rodina mu řekne: No, to dělají ty léky, no ty silné léky proti bolesti. Není to pravda. Anděle nezastaví léky. Ani narkóza. A když už mluvíme, tak ani ta smrt nezastaví v komunikaci klinická. A je to reálné, je to pravda. A pro smrt? Nevím, jestli to je tak momentálně ideální téma, ale já si myslím, že spousta diváků by zajímalo, jak, co se děje po smrti, ano. A jaký, jak, jaký postoj nebo nejlepší postoj k smrti můžeme tady vůbec jako zaujmout na planetě Zemi? Já? Že jsou třeba, promiň, že jsou etnika, který, když někdo odchází, tak se s ním radujou. No, mají to jako svatbu. Mají to jako svatbu. Obřad. Těší se. Jo. on se to... ještě ten, než umře, tak se raduje, že umře. Ano. Ano. Béle A nám to Vatikán trošku jinak nastavil tak oni to berou jako znovu zrození. Oni, oni prostě nejdou jako, že zemřou, je tma. Mm -hmm. Oni to mají tak, že oni prostě se znovu narodí. Mm -hmm. Jdou do království božího. Mm -hmm. A tam je nepřesvědčí nikdo, že je tma. Mm -hmm. to vůbec. Jo? Proto ta smrt je součástí života. Jestliže někdo se může bavit o zrození, tak automaticky ta smrt patří k tomu. Jako nemoc a zdraví. My to nemůžeme odlišit. Tu smrt neza, nedá žokouta. To, ne. to je krásná energie. Ano. Každý se bojí, že uvidí smrtku z z černou kápy. Ne. Smrt je krásná. Pozitivní. Nádherná energie. Která mluví krásně. Uvítá tě. Vysvětluje ti. Vede tě. Ano. A v zápěti, kdy umřeš, seš sekundy pryč. Na jiném místě. A ty se vidíš to tělo. Ty jsi to vlastně téměř třikrát prožil, viď? No, já jsem si to dělal... Takovou krátkou smrt. Ano. Já jsem si to dal třikrát dokonce, ale to po třetí to bylo delší vlastně, to už jsem vyprávil. Ale to bylo o to víc zajímavé, že prostě my se tam střídali různé, různé dimenze. Ano. Na jedné straně jsem byl úplně zbavený všech otázek. Na té druhé straně na mě koukalo z pozadu, různé druhy jiných energií, ano. Čili viděl jsem svůj život v minulosti. Viděl jsem prostě nové a nové duše. Anděle, ano. A tisíce budov a dveří. Což normálně, když člověk zemře a vidí se, že stojí někde a štípe se do ruky a mluví na něho anděle jménem, tak je zmatený. Je to sen? A nebo jsou nějaké narkoze? Ne, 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 ty už si po smrti dvě minuty. Ten na něj řekne ano. Takže to jsou situace, že ten člověk se bojí, protože na světě má všechno hmotné. Ano, má tu radost, vášeň, touhu. Jo, on může se dobře najíst, zatancovat si, milovat se prostě, užívat si všeho, co není na těch duchovních světech. Jo, proto se bojí odejít. Že už to nikdy neuvidí, že to neprožije. Už nikdy nepotkáme svoji lásku nebo e, rodinu, ano. A kde já půjdu? Tam je tma. A nebo se bojí té druhé strany, té temná, pekla, ano. A kdo se bojí pekla? No, ti, co nemají svědomí čisté, ti se bojí. Nebo co mají za sebou nějaké hříchy, ano. Tak to je. Ale já vím, že když jsem odešel já tak jsem byl nadšený. A tenkrát jsem říkal, to ani nemůžu vyprávět. Když jsem se bavil s jedním kolegou, ano, byl to Polák, a vyprávěl jsem mu to. A on mi říkal, hm, to ani nemůžeš vyprávět lidem. To hromadě by pachali sebevraždy. Ano, z radosti, že chcou jít pryč. Jo, že já to dokresu do té krásné podoby. A lidi tomu nevěří prostě. Ale je to tak. Tam neuvažuješ o tom, kdo jsi byl, nebo že si nechala na ledničce vkladní knížku, jo, nebo že tam máš uh, zaparkovaný rezervist třeba. A kdo ho teď bude mít? A kdo si vezme moje peníze a baráky? To tam tak není. To je vlastně nahoře úplně jedno už. Úplně. Mm -hmm. To nemá žádnou hodnotu, že? No, ale tam mají ta duše jiná. Mm -hmm. Uvažuje jinak, jo? Jistě. Začne komunikovat s tím světem duchovního, jo? A začne o tom mluvit. No, to jsem měl udělat. Tam, no, to je chyba. To jsem já. Jo, no, tak jako. Tam není čas. Tudíž, ty, když jdeš někde na zkoušku, tak si říkáš, a to, to je na půl hodiny, za půl hodiny můžu jít domů, ano, si kafe, ale tam není čas. Tam prostě to řídí oni. Všechno. A ty barvy, které tam jsou, já říkám, že na světě nevím, kolik je druhů barev, ale tam jich je možná 50 milionů. Různé barvy. To, kdyby lidé viděli tak třeba takový obraz jo, přírody, tak normálně budou sedět u toho obrazu hodiny. No, tak krásné barvy jsou tam. Mm. Takže smrt není to, čeho se máme bát. Mm. A teď jak to vysvětlíš pozůstalým? Čili všem, kteří toho člověka, který odešel, milují, milovali? Mm -hmm. A teď se nedokážou s tou smrtí srovnat, vyrovnat, protože prostě jim chybí. To je. Jak ty nejčastější radíš takovým lidem, kteří říkají: Já mám obrovskou bolest a ta zůstane možná až do konce mého života? Prostě je tam najednou díra ve mně, v mém srdci. V prvém případě, abys takovému šoku poradil, musíš to s ním prožít. Ale prožívat. To znamená, že samozřejmě, že ti pozůstali, mají neuvěřitelnou ztrátu a bolest. To nikdo nepopírá. A oni si to neumí podat jinak, než že přišli do někoho milovaného. Ano? A truchli. Jenže ty duše, které odejdou, tak už informujou, podávají informace médiím a různým takovým andělům, aby jim řekli, že se mají dobře. Neplačte, mě to trápí. Já to vidím, ano. Ale tady to tak je prostě. Ty lidi prostě musí pochopit jednu věc. Člověk, který zemře, tak nechá tady tělo. Ujde chodí a uctívají a chodí na řepitové, ano, protože mají ten pocit, že jsou tam s nimi. Ale v zápěti ty duše jsou úplně jiné a vysílají signály, že ti pozůstali, je mají mít pořád v srdíčku, komunikovat s nimi, povídat si s nimi, ano, a to kdykoliv. A zapalit svíčku, pohladit fotku, jsou ve spojení. Ano, když uvidí, že, je, že pláče ten člověk, tak tu duši to bolí. Je to tak, bolí to, protože nemůže přijít a říct mu, jsem v pořádku, mám konec svého samou lásku, netrap se. Oni to nemůžou, jak to dají vědět? Tak potom. Možná až... skrze sen, nebo. No a že je delší doba po umrtí, protože oni ty duše můžou přicházet k těm pozůstalým jenom v tom případě, že ta duše je trošku sklidněna u bolesti. Ano? Pak se začnou objevovat vlastně ve snech. A něco jim odkazují, anebo s ním něco prožijou, s tím pozostalým. Jo, třeba můžou se jen nalížet si. A ten člověk se probudí a řekne: No, já jsem měl takový krásný sen s babičkou a tak dále. Je to možné? Ano. Protože ta duše, kdyby se měla zjevit jinou formou, tak toho člověka vyděsí. Proto jde do snu. A to je to setkání s tou duší v tom snu. Že jsou spolu skutečně reálně. ano. ano. Takže ano, je to těžké, když někoho ztratíme, strašně nás to trápí a člověk pláče pořád, ale nejde to do nekonečna, prostě to nezastaví člověk. To je život. Ale hlavně ta dobrá duše, která odešla, je s ním a on se s ním může povídat. On vlastně může pokračovat v tom vztahu. Sice není vedle něj fyzicky, jenom energeticky, ale je tam. A to je důležité si to uvědomit, že povídat. vlastně ten vztah pokračuje dál. No ten vztah se nemůže přerušit. V žádném případě. Že jo, to pouto hluboký se nepřeruší. Ne, to pouto tam je stále. Mm -hmm. A až dokud neodejde, ta duše zase zpátky, ten zemřele. Jo? A vlastně, když umře ta duše, která truchlí, dejme tomu za, za 40 let, ano, nebo později, tak se vidí. Vidí se u brány. Ale co je zajímavé, co jsem viděl já, když přicházeli ty duše, tak z jedné strany odcházeli. A to velké fronty duši lidí. Ale viděl jsem je odcházet tím způsobem, že šli do také výšky a mizeli mm. -hmm. To je reinkarnace. Mm -hmm. A z druhé strany přicházeli lidi do duchovních světů. No úžasné, prostě to jsem viděl. Já jsem stál, zůstal, koukal jsem se na ně a říkám, anděli, to vážně? Tak je. A dělal se usmál a říkal, no pravda, nic nekončí smrti. Tady začínáš. ano? A všichni, co tu přichází nebo odchází, no už měli několik životů. Mm -hmm. Takže oni to neví, protože kdybych si měl pamatovat minulý život, tak by mi to udělalo strašnou uh, paniku a v hlavě guláš. Ano. A někdy i obrovské výčitky a pocity viny. Třeba. Ale vrací se většinou ti, co tady zanechali něco a mají to napravit. Ano. Protože on se je zeptá, chci se vrátit? Chci žít zpátky do života? A člověk se dívá a řekne, no a co, a co tam mám očekávat? No to, že něco napravíš, ale nebudeš žít do si, ale budeš jiný. Je, že ten, ta duše, která to vidí a vidí to, kde je teď, nyní, v tom království, tak nechce. Je mu tam dobře. Já se ani Nádherně. To není jako, že já popisuji, jako, že to je nějaká tam telenovela, ano, nebo diskoteka. Tam je to prostě překrásné. Jo? Takže jestli já tam procházím a v zápěti vidím nádherné domy, všude přitomné lidi, sáhnu na, na člověka, který prochází kolem mě a to není, že ho e, takhle projedu, je hmotný. Když se mě na to lidi tenkrát ptali, jak jsem to tu říkal, ano, je to hmotné. Samozřejmě, že budou vždycky pochybovači, ano, a vždycky budou ti, co budou tvrdit, není to tak. Ale jak to chce člověk vyvrátit, anebo říct si, ano, věř mi. On ty že to tak nemá prostě důkaz, zažil, důkaz že má smrt, to není důkaz. Někdo jsi... řekne, že to není důkaz. Ty prostě popisuješ, co jsi zažil. No, ano. Ale je to tak, prostě, když, když, to tak není a někdo řekne, ty to ještě mozek pracoval, ano, jak mi řekl ten lékař tehdy, to, to pracuje mozek a on možná si vydává ty signály takových těch pohádek. A já říkám, ne, to nejsou pohádky. E, tak kdyby to tak bylo, pane docente, ano, tak proč mi neukázal třeba fotbal nebo jiné situace. Závody v autě. Proč vidím Království Boží? Svatou Matku Boží. Tak je to důvod. Stalo se mi to třikrát. A třikrát jsem viděl naprosto stejné, ale rozlišné události v těch světech. Jo? A jak jsem popisoval, ty umíráš, příklad, umíráš nemoci. Ty nevíš, že odejdeš. Pondělí ve středu. To přijde anděl a řekne ti to. Jsi připravený domů? A vy si povídáte, jo? A sestry chodí a dívají se, říkají si, a to, to, je ten stav takový už, jo? Že ten člověk už neví, co mluví. Ale on dobře ví, co mluví, jo? A potom třeba si zavolá tu rodinu a řekne, odpust mi, že jsem byl takový a takový, jo? Protože ten anděl mu to napoví. Rozluď se a všem odpust nebo tobě, ať odpustí, ať se ti jde lehčej, lehčej domů. No pak se nadechne a je na druhé straně. Hmm. Gabrieli, další velmi častá otázka byla, nebo spíš porozba na tebe byla. Jestli bys si neporadil, jak se vyrovnávat s některými nemocemi. Obzvlášť s, s rakovinou, a tak, jak si pomoct, co co funguje na takové nemoce. Ty na ty vážné nemoce. Rakovina je nemoc světa. Ne? Rakovina je nemoc, kterou si vlastně člověk dělá sám. Ale jsou tam predispozice, genové, to je jednoznačně pravda. Ale rakovina je nemoc hlavně u lidí, teď ani to neřeknu opačně, protože to mývají vlastně i děti, kteří mají tu skladbu buněk oslabenou. Ano? Pak stačí cokoliv, protože rakovinu má každý v těle. A ty buňky začnou bujit a roznášet tu nemoc. A se kamkoliv, jak to víme. Ano, ale jak se s tím vyrovnat? No tak dobře, jsou lidi, co mi napíšou a řeknou, no já jsem teďka prodělal rakovinu, řeknu příklad třeba plic, ano. A použil jsem metodu, a ty řekne metodu, kterou ani já neznám, někde z nějakého z jiného státu, že mu to někdo poradil, ano. A on mi řekne, já jsem 40 dní pil jenom vodu, nebo džus, ano, nic jsem nejedl a doufám, že se uzdravím. No tak koukám, a řeknu, ale to je špatně. To tělo, které bojuje s tou nemocí, potřebuje být, e, žít normálně. E, uzrávat se i potravinami, vitaminy, minerály, prostě radost. Ale hlavně to dělá psychika. Ta dokáže to čekat zabít rychleji, než prostě ten okolický problém. Když to má člověk vštěpené v sobě a teďka očekává, co se s ním bude dít, tak má strach. Jo? A to tak dokonale rozhodí úplně každý orgán. Tak to není. Třeba někdo, někdo to má tak, že on neumře přímo na tu rakovinu. Ano. Ale selžou mu ledviny. Nebo přestane mu být srdce. Takhle se to teďka dělo. Ano, hodně. A jak jsme se bavili, čím dál tím víc, to přichází ta rakovina na ten svět. Protože lidi žijou špatně. nahádají se, jsou vynarvovaní. Ano. Nestravují se, jak by měli. Neposlouchají sami sebe dávají do sebe různé jedy. Ale samozřejmě, že to jsou i léky jo, chemické, to taky vyvolává. Přijímají jedy z médií, že jo? A přijímají jedy z médií. Jako jedy, informace jedy. Přesně, jedovatý. Přesně, přesně tak. A přijímají taky jedy, já řeknu, že třeba ty nejhorší jedy jsou na psychiku, jo? Ty antidepresiva. A kdyby bylo na mě, tak bych to vůbec nedávalo. Ono jak to pomůže? To nepomáhá, to prostě dává nějakou funkci do mozku, aby ten člověk byl jak kosmonaut, ano, od rána, vůbec nevěděl, co mluví, kam chodí, ale bylo mu tady dobře. Protože člověk, který je pod takovýma drogama, a jsou to drogy, tak on, on, on nebere ten svět už nebezpečný. Mu je všechno jedno. On sní kilo sladkého a je spokojený, ano. Ale už jde a ptá se na další léky, kdy dostane. Do večer budete mít pane plíhal, ano máte ještě tři tady na spání a to. A ten člověk se začne tím dopovat a vlastně úplně zapomíná, že v něm je duše. Jo. To jsou největší chemie. A potom, jestliže, jak vždycky doktoři tvrdí, to tak rakovina to je, to je hlavně kouření, pití, špatná životospráva. Ne. Kdyby Krištof Kolumbus nedovezl tabak, co by dneska říkali doktoři? Alkohol. No jasně. Ale není to tak. Tělo si to samoorganizuje, organismus. Jestliže někdo kouří 50 let a je zdravý a dožije se stovky, no tak není to tak. Ano? Je to o tom, že rakovina je spojená především s psychikou. A to hodně. Jo? A s tím, jak jsem žil, nebo jak žiju. A nebo trauma. Když zažije někdo silné trauma v dlouhodobě, i tomu spuští nemoci. I tu rakovinu. Jo? Ale my to nemůžeme ovlivnit. Já to že když už to člověka potká, tak on má zaujat postoj, i když je to těžké pro mladí lidi, postoj úplně jiného života. Ano? Nepřebrat ten strach, tu nemoc a toho doktora, který to říká pohřebním hlasem, ano, a ještě s radostí, pomalu, někdy. No, doktori tak nevnímají. Oni neřeknou, poslate se v klidu a se vám chtěl teda říct za toto. Jo? Oni řeknou, máte rakovinu? Ano, a to nejhorší e, stadium. A nebo e, agresivní formu. Já to viděl, ano, u jiných případů. A četl jsem to taky. A proto říkám, že ten člověk musí to přebrat úplně jinak láskou. Ano, dobře, onemocnil jsem e, tuto nemoci. Dobře, já to teda přijímám. E, vzdávám se prostě strachu, obav a budu čekat, jak budu bojovat já a anděle. A věřím v Pána Boha. A jestliže mi chce, no prosím, já se nevažím tady. ano. A když se začnu ten život brát úplně jinak, nebudu tam mít ten strach, protože lidi, kteří jsou tak nemocní, se každé ráno i večer pořád na to ohlíží. On to může slyšet jednou, jednou, že má tu diagnozu, ale on to, on to vidí 24 hodin denně před sebou. Má to v sobě, bojí se. Jo? Což je logické. Ale když to přestane vnímat, vystane na ně to ze své hlavy a začne brát pozitivní uh, situace, ano, radovat se z toho života, tak se může dívit, že to ta nemoc odejde. My držíme nemoc jenom tím plakem, že na to myslíme. A neděláme nic pro to. Jo, my, někteří řeknou, no tak jsem ti nemocná, no tak náďo, no, no, našli mi diabetes. A počkej, ještě lupenku mám, no. Tak ty lidi už se nebaví o tom, že třeba byla, já nevím, ve vlázních v veseníku, ale kolik má diagnóz? Mimochodem diabetes. Jak vidíš diabetes a co s tím, a co by si poradil lidem? Čiž diabetes, diabetes je, já třeba mám na to svůj názor, jo. Ale také musím to říct tak, aby ty lidi to chápali. Je diabetes, který je dětský, ano, to je rozvíjené prostě i životosprávou a tak dále, ale také psychikou a taky genetickými jakými vazbami. Ale lidi, kteří onemocní diabetesem jako dospělí, tak vlastně oni si na něm pracovali dlouhodobě. Jo? Nemusí ten člověk být nějaký, řeknu, škodolibý, závistivý. Teď to beru všechno z duchovní roviny, jak to je. Ano? Ale jsou tam energie, že ti lidi stále přebírají něco nové. Chcou se pořád radovat z něčeho nového, přebírají negativní informace, hodně, ano, ale také i se to točí kolem. Pomluv třeba, zajímají se o druhé, anebo dráždí druhé něčím. To je duchovní rovina, ano? Tím pádem oni vlastně si zvyšují tu energii, že s tím diabetesem onemocní. Ale naopak, podporují to prostě i tím, než to prokládají uh, tvrdým alkoholem. Jo, někdo, někdo má v rodině, já nevím, kardiaky, srdce, a někdo tam má třeba, že měl problémy s diabetesem, a ten člověk, když je v tom uh, rové linii, tak si řekne, aha, my máme v rodině e, cukrovku, dám si pozor. Jo? Protože i potraviny vyvolávají diabetes. Tučné, mm -hmm. mastné. Jo? Teď někdo si dá do ruky <laughs> buček a tříska kladivem v práci do nějaké mašiny, nadává u toho. Jo? No i tím si vyvolává tady ty choroby. Je to všechno o tom, jak, jak člověk prostě i se stravuje. Já když vidím někoho jako jít kolem benzinky s hamburgerem v ruce, ano, v, v kapsi má sadovku, jo, ruky má od benzinu a dotýká se toho hamburgeru, teď mluví naplno, pusu ještě do telefonu, jo, no tak to je jasné žaludeční vředy v budoucnosti, jo, a nebo zrovna slinivka. Když jsme nedostali ty orgány jenom tak, jako ahoj, tady máš orgány, Počkej, na století to stačí? Když tak ubereme, jak se budeš chovat. Jo. To tak je nahoře dané. Ale ty anděle, když přijdeš nahoru a vidí, s čím jsi umřela, tak oni ti ukážou tvoji kroniku života. A tam máš do poslední bodky úplně všechno, co bylo dobře a co bylo špatně. Jo? Takže diabet zabít člověk. Prostě dá se s tím léčit, Dá se to potlačit. Samozřejmě, že vědecky je podloženo a to celým světem, že diabetes se nedá vylečit. Ano, nedá. Já tvrdím, že do osmi let se bude dát lečit. Tak jak jsem mluvil tenkrát i o tom, že vlastně lidi, kteří jsou postižení, ochrnutí a tak dál, tak přijde ta doba, kdy prostě skutečně se ten člověk postaví na ty nohy. Samozřejmě po operaci nějakých, ale postaví. Čili po roce 2031 se situace zlepší. Do osmi let ten vývoj e, zdravotnictví je tak na, na také vysoké úrovni. Nebudu říkat jenom e, u nás, ano, ale v jiných státech. Někoho by nenapadlo třeba Indie, že? Nebo Pakistan, nebo Kuba. Také státy, že? Protože ti lidi, když řeknu Kuba, tak co si e, ukážou si před nimi palmy, ano? Klid, tanečky, ale ne to, že tam jsou speciální kliniky s takým vývojem, co nemají ani na západě. A to je skutečnost, jo. Takže já tvrdím, že ten diabetes nemusí pokračovat do toho člověka, může ho pozastavit, ale musí si pořád držet ten svůj harmonogram. A jak vím, jsou lidé, co mají cukrovku, jdou slavit narozeniny a vědí, že nesmí alkohol tvrdý, ale oni si dají tři panaky, u každý to se mnou neudělalo, dej mi ještě pátého. Ráno se probudí mu dobře, že? A zopakuje to. Tak. Ale někdy přijde, dá si panaka a skončí na jípce. A doktor mu řekne ještě jednou a uh, můžete se tím aj zabit. Mm -hmm. Je to tak prostě? Jo. Říká se i tichý zabiják. Je? Já jsem vypozorovala, že hodně lidí, uh, kteří trpí cukrovkou, mají i hodně strachu. Nebo tím, že trpí strachy, že mají hodně strachu, tak tak nějakým způsobem uh, mají problémy s diabetem. Zajímavý, že? Uh, ne, že strach. Ti lidi jsou mm, takový v sobě utáhnutí. Ano. Já říkám, že to pochází i z toho, že lidé, kteří mají ten diabetes, tak měli v tom životě taky něco těžkého. Třeba dětství. Je to tak, je to pravda prostě. Jo? Vnímali jinak okolí, byli jiní k přátelům, anebo byli stahovační. I to je ono. Zkrátka, tělo, organismus, vlastně ta imunita, reaguje na to, jak ty jednáš, jak se chováš. A co dáváš? Jo. Když bude někdo permanentně na pořád naštvaný a pořád bude křičet, tak samozřejmě za 20 může mít rakovinu hrtanu. To je pravda. Jo? A nebo hlasivky. To je teď takový, řekl, takový ten strašák, že hodně to teďka směřuje vlastně horní cesty, dýchací, plíce. Jo? Plíce a hlavně tedy tlusté střevo. No o čem to svědčí? že lidi třeba 30 roků jedí špatné potraviny? Je to tak? Je. Já když vidím dovoz nějakých potravin z jiných států a teď vidím, jak je to zabalené, teď vidím, že to ani nepřečtu, protože bych musel mít nějaké nanolupy, ano, abych to přečetl. A nebaví mě to čist, prostě. Tak to ani nekoupím. Protože tam jsou různé chemie v těch potravinách. Když si sedla vypěstuje svoje brambory, tak je spokojený, že? Nebo bude mít své mléko. Tak to je zeleninu. Tak potom co, stačí si ještě vůbec chleba a nepotřebuje vůbec ty výhody vlastně okolního světa. Čili když to schrneme, tak nejlepší cesta, je, jak z toho ven, jíst zdravě, žít zdravě, hodně pohyb a i myslet zdravě, to znamená pozitivně. No radovat se, se radovat se a nebát se dávat lásku no, ano. a přijímat lásku. Ano. Uh, někdo neumí uh, říct si třeba um, otci nebo matce, uh, miluji tě, ano? Nebo mám tě rád? Čili odpouštět. Ještě tak, nesmí důležitá věc. Tak. Umět odpouštět. Nebát se odpouštět. A když to vidí nějaký eh, přátelé, tak oni řeknou, ta je divná, že je taká zakomplexovaná. Ale jak on na tom, že je, že je zakomplexovaná? Co když není? Co když to je úplně něco jiného? Té holce, která neumí říct si, miluj tě. Co když je tam otažený odpor z minulého života, kde ten člověk mohl mít skutečně v té rodině nějakou triznu. Jo? Protože to vidíme. A abych se na to napojil, na toho člověka, tak já vždycky říkám, že zkoumám tu jeho minulou cestu, ty minulé životy, jaké měl. A to taky není jednoduché se napojovat. Ale zapadá to potom automaticky do té skladby v přítomnosti toho člověka. Jo? Někdo je takový, jak říkám, pochybovač pořád. Jo? Pochybuje ovšem. Řeknu ve středu, vyváží popelnice. No, to uvidíme, jak to jestli nebude pršet. Jo, pochybuje prostě furt. Ano. Tak, jak jsem řekl o tom Andělovi, co někdo jde škodit a on náhle jde a spadne ze schodu třeba. No ty Anděli říkají, kam jdeš? Proč jdeš škodit? Ano. A zastaví ho. A takhle se to děje právě i v tom zdraví. Ty Anděle tě stále upozorují. A ty to víš, jo. Dám si, já nevím, noci, a kdy si klobásky, a ten na něj mu říká, to neděláš ale dobře teďka, to úplně polož, vem si tvaroch ovesné vlačky, jo, a člověk si řekne v duchu, no, určitě na to mám ta chuť, vem musí si co chci, protože to chci, ano, stíhá rast, pícha, to se formuje s nemocami, mm -hmm. jo, že někdo je furt píšný, někdo má pocit, že musí furt někoho srážet a zhazovat, a je to pravda, jo. On může být dobrý člověk, ale on má furt pocit toho rýpaní. Jo. Přijdeš do práce a někdo ti pochválí boty a přijde ten kolega nebo kolegyně, který má tu radost takovou, jak, jak když dává sportku každý týden na to očekávání. Má tu radost potrýpnout toho člověka, popichovat. Jo. A tam jsou ty vazby, kdy ta karmická osmička se spojuje a říká, ale užívej si to, třeba Karle, užívej si to. Za chvilku se to obrátí. Ale za čtyři roky si na mě vzpomeneš. A možná s tím člověkem, kterého nyní zazuješ, se budeš bavit úplně jinak. Mm -hmm. Pícha. Za chvilku se dostaví reakce na tvé akce. Tak. Je mm -hmm. špatný hněv, to víme. Nejhorší na světě, co může být pro lidi, ne karmou, ale tím účetním, který chodí a účtuje potom s každým, je právě pomluva a zlo. Někdo ti chce škodit, tak si najde vždycky cestu. Ve všem. A neuděláš nic, protože ti chce škodit. Ano? A ty se máš usmat a říct mu, dobře, díky. Jsem rád, že mi škodíš. Ano? Protože ho automaticky zabrzíš. Když budeš reagovat zlosti, budeš mu nadávat, nebo chytneš pod krk, ho posiluješ. A on řekne, to je dobře, že jsem ho vytočil. A ty to prožíváš určitě dnes a denně, že zažíváš spoustu negativních ataků anebo negativních projevů, jako, že a tlaku a nátlaku na tebe, my to teda taky v cestách moc dobře známe, jak ty se k tomu stavíš, když prostě někdo na tebe tlačí a chce po tobě nějakou reakci, nejlépe, aby si třeba byl taky na něj zlej, protože on je na tebe zlej, abys to řešil nějak negativně, destruktivně? Jak ty to řešíš? No, samozřejmě, že to je zatěž, ano, psychická pro všechny. Já tvrdím takhle. Nemůžeš pomoci všem a nemůžeš prostě jistit nebo dát záruku všem, že odpovíš adekvátně včas, ano nebo že splníš nějaký závazek včas, ano? protože vždy kolem tebe jsou i jiní lidé, kteří zrovna přijdou. Já uvedu příklad. Rozepisu třeba nějaké výklady a těch výkladů nepřijde třeba deset, jich přijde třeba více, ano. A dělám to postupně. Pravda? Teďka. Ztratil jsem mi třeba e-mailové adresy. Jo? Přišel jsem třeba o 40 lidí, kterým jsem nemohl odepsat. Pravda? Našel jsem prostě způsob, že jsem napsal na Facebook, na staré stránky: Kdo nemá ještě ode mě nějakou práci, výklad, zavolejte mi. Ano. Napište mi, nebo zavolejte. Vždycky je způsob, aby, aby se ozvali. Protože jak mám najít ty lidi? Jo. No, ne, oni to neudělají, samozřejmě, a potom napíšou: No, já nemám ještě od Gabriela takový tento výklad toto, a toto, anebo nemám u něj udělanou tohle věci. To bude podvodník, ano. A to už je ta negace která vlívá vlastně do toho eteru vlastně zbytečné napětí a zlost. Jestliže má někdo pocit takový, tak dobře, tak mi zavolej, ale ne s tím, že budeš po mně ulákat, nadávat mi do všech možných vyjmenovaných slov, ano, ale diplomaticky to řeš. A já ti řeknu, dobře, máš pravdu, řeknu, o, dobrá, v pořádku, tady se omlouváme za tento čas, vrátíme platbu a je to vyřešené. A nebo dodělám práci. Ale může se vždycky přihodit něco jako mě, že kromě toho, že jsem byl nemocný ano, a dával se dohromady, no tak vlastně se mi e-maily smazaly neropatřením a to uvezevím nějakým způsobem, takže jsem to nenašel. Hned na to, když už jsem se dával dohromady a dodělával starou práci, no tak přijdou prostě situace, že se mi Facebook zablokuje. Jo, to, se ani, to je no, pravda. Proč? To... Jako, proč zablokují stránky, které škodí? Proč blokují světlo? Je to závist, ano. Je to prudka závist a temnota. A proto říkám, když někdo chce škodit, tak ty můžeš být jakákoliv, tak si vždycky najde cestu, jak ti, jak ti poškodit. Jenže musí taky vědět jednu věc. Když o někom někdo tvrdí lži, a nebo nějaké sprosté slova, jako je podvodník a takové informace. Musí si uvědomit, že tam má IP adresu, ano, že ten člověk je postižitelný a může klidně skončit on na policii. Protože když někoho nazveš podvodníkem nebo zlodějem, je to trestný čin, ano. Protože i ty máš nějakou rodinu, nějakou zodpovědnost, nějakou práci a děti. Dokaž to. A pak to do eteru, ano. Tak to bych chtěla plovat. To není, jakože to mluvím teďka konkrétně o všech takových, ano. Je statisíce lidí, živnostníků a jiných, jo. Takže jestliže já tvrdím příklad, že někdo nadává, protože ode mě nedostal to a to, dobře, ať mi zavolá, ať nedělá zbytečně z matky rozruch a nesnaží se prostě mě nějakou dezinformaci dávat někde dolů, protože lidé mě znají a ti, co mě znají deset let, je říkám, jich tisíce těch lidí, ano. No tak každý si o to myslí svoje. A jsou naopak lidi, kteří vám řeknou, já ti vidím u tebe špatnou energii, temnotu, čeká tě velká nemoc. Ale počkej, zavolej mi, já tě zachráním. Dej si se mnou tam, dal tam zkusku, pošli mi tolik a tolik a tolik peněz. Jo, píše mi plno lidí, co takhle se napalili, ano? Že zaplatili tisíce za to, že ten daný člověk, který pořádně neměl ani méno, jim očistil temnoty. Ano? A když chtěl ještě jakože je, dopřát tu temnotu dát pryč, tak si ještě řekl o další částky. Mm -hmm. A to lidé mi potom píšou, že už nikdy neviděl, žádné peníze zpátky. Jo? Takže to jsou temnoty. A když někdo je takový, že prostě chce škodit, no tak ať se podívá do zrcadla, ano, a řekne si třeba jednu věc. Každý člověk je chybující. Každý může dělat chybu, ano, ale pokud dokáže tu chybu přijmout a říct si, dobře, máte pravdu, ano, omlouvám se, je to v pořádku. Ale jsou lidi, kteří ti ani nezvednou telefon, jo, třeba jsou to jedni lidi, a ještě vynadají těm lidem, že si dovolují ho nazvat podvodníkem. Bavil jsem se s takovými lidmi, jo, co třeba dělají karty a tak dále, že oni s lidmi někteří ani nekomunikují takhle, jo, že třeba já se zeptám těch lidí, povídáme si a tak dále. No tak, tak když někdo prostě nemá něco, protože mi volá denně možná 100, 500 lidí. Píše mi hodně lidí. Když já se zastavím nad tím, že jsou lidi, kteří mi píšou, že mají vážně nemocné děti, nebo mi zavolají v ten daný moment, tak dobře, já strávím s něma hodinu i víc, ale už prostě nedodělám něco, co, co tam bylo, ano? A pokračuju třeba další týden. To no, tak dobře, napíšu, tak vydržte chvíli, mějte strpení, ano. Měl jsem to a to a to. Musí to každý pochopit, prostě. Mně tě právě bylo líto po našem rozhovoru. To se strhly laviny no. tisíců lidí, kteří měli na tebe spoustu otázek a, a, a měli své problémy. A mě tě bylo líto, protože hned urgovali, že se okamžitě Neohlasím. neohlásíš a že nereaguješ. Já jsem si říkala, Bože můj, jak to má všechno s tím. Má svůj soukromý život, svůj pracovní život, svoje zakázky, které běží tak jako, myslím, no jako, že klienty, kteří běží tak jako tak. A teď po našem rozhovoru taková lavina otázek a, a problémů lidí. A tak jsem tě litovala, protože někteří byli velmi netrpěliví, a tak jsem si říkala, lidi, kdybyste byli pokornější, dejme tomu, že máte doma obrovské problémy, tak napíšete a čekáte. A když nahoře je přáno, tak je i dáno, že no, on odpoví, že jo. Tak, to, uh, tak ve, jsem vždycky prosila lidi, aby byli pokornější, to a aby ne... tě nechali uh, prostě vůbec uh, zvládnout všechno. No, asi tak. To si muselo mu to... být denně telefonátů. No hodně. Hmm. Ale i těch e-mailů. A ty tlaky, že... které si musel cítit od no, lidí. Jsou tlaky. Já mám Janu. taky problém, tak se mi prosím jsou. tě laskavě okamžitě ozvy. Jsou tlaky, ale když ten, ten člověk si přece musí uvědomit, že když já dostanu 200 nebo 400 e-mailů ráno, hmm. a to nejsou e-maily uh, minuta. Ten e jo, je ješ, dlouhý. ještě se hodně dlouho vypisují, já vím. Ten e-mail je dlouhý třeba na, na, na hodinu číst, mm. ano. A teď do toho dají telefony, teď do toho dají napiš mi, odepiš mi, honem, to, tamto. A já nejsem ani u, u 40. e-mailu. Já se musím zvednout a jít se projít. Jo. Protože sotva přijdu, už, užich jich tam není 500, ale už jich je tam 680. Jo. A to samé telefony. Měřinčí telefon celý den položím vola, položím vola. Všechny lidi zapisují, kontroluji si, jak to mám ty dny, kdo má u mě konzultaci, kdo má u mě to a to a to, tak to dělám. Ale skutečnost, že odsud, jak jsem odjel, tak jsem skutečně byl zavalený, ale úplně ohromně, že potom ten člověk v tom dělá jisté zmatky. Protože ty vyhovíš těm, co potřebují nutně, ano, a někdo má potom pocit křivdy, že to neodep, neodepsal mi, nereagoval na můj zprávu. když jsem napsal pěkně. No dobře, protože to skutečně není možné. Že to jsou tisíce lidí, kteří to ti nejde píšou stej, prostě. stejně jako on, že jako no ten ano. člověk. Já to, to vím. To, to nejde. Ani prodavačka, Pojďme se takhle, prodavačka, která je příklad v Kauflandu, já řeknu 10 hodin. Ano. Dá si svačinu a je vynervovaná, že se musí vrátit pokladně protože i ti lidi z s, s z mají těžké práce. Jsou jiné povahy, že každý. Nadávají, jako prodavačka nemůže za to, že tam zvedli cenu u, já nevím, u hladké vůky. Je to tak? No, to je tak A ten si jen, že ona tam má za celý den třeba 150 lidí, kteří jsou negativní, no tak taky jde domů, je otrávená. Jak ona to pak má dělat? A teď, když si vemu, že já mám 400 lidí ráno, další večer mi přijde 60, teď mi volají, píšou, teď do toho rodinné e, situace no? a děti a tak dále, jako tak, co, já co mám dělat? Tak dobře, e, tak já bych potřeboval naklonovat k Gabriela na 10 lidí, jo? Nebo udělat systém, kde já bych měl nějaké pracovníky, kteří by pomáhali prostě s tím, třídit tu poštu a tak dále. To bych ti poručoval. No, protože jinak to, jinak to nezvládnu. To jako si tak si mi pracovníky. To nejde. nejde, ale když se podívám, dobře, když se podívám třeba do té historie, na to léčitelství, třeba řeknu to jednoho lékaře, já si to nepamatuju, ten měl denně 600 lidí. No. Z toho vzal 50. A bylo jedno, že nadávali. Už se nebavil, otočil se. A jsou i ostatní léčitelé, kteří třeba, když se mnou mluvili, když jsme měli nějakou poradu, bavili se, protože se zajímali o ty energie, lidá, tak mi říkali, Gabriel, já to dělám jinak. Já řeknu 10 minut, když mluví 11, tak telefon. No? Ale to, to mi připadá, to není dobré. Ten člověk si potom vezme z toho jinou energii. Jo? Nebude tomu věřit, že odbyl. Já mluvím s těmi lidmi na tom telefoně tak dlouho, dokud skutečně necítím, že ten člověk je spokojený. A že neřekne, dobře, děkuji Gabrieli za to, pomohlo mi to, ano. No tak ještě řeknu, nabídnu, dobrá, když budete někdy cokoliv potřebovat, zaulejte, pomůžu. No takže toto ví. Ti lidi, kteří mnou prošli, nebo sledují mě, nebo vnímají, je to vrada. A ta temnota. Pamatuji si, že jsem dostal e-mail před Vánocema, že mám hodně sledovatelů, že moc svítím a že mám strašně nízké ceny. To si fakt pamatuju. Nějaký anonym. A na to mi napsal, my ti tu stránku zlikvidujeme. Ano, to jsem dostal tu zprávu. To mám vše uložené. Jo? No tak nešlo na to odepsat, že? Ale už tam byla ta výruška, ta stránka půjde pryč, ty nám bereš konkurenci. A jak jim beru konkurenci? Že on má, řeknu, já nevím, výklad za 1500, já 700, ano, nebo 600, podle toho, jaký je ten výklad, nebo nějaké ty energie, nebo konzultace. No tak já mám ty ceny úplně někde jinde a to celý 10 let. To jim vadí. Takže toto můžou činit to zlo právě i tyto energie, jo. No nicméně já se tomu nepodávám, a, protože já mám si čisté a klidně se dokážu pojat do očí každému, anebo vykonzultovat to s ním, když má někdo ten pocit. Takže nezastavíš ten to prostě. Kdo chce, tak ti bude škodit. A je to úplně jedno. Jo? Takže toto se ve světě děje jenom tady, ale je to všude. Naštěstí potom narazí na uh obrovský příval světla, které stojí za tebou a které tě chrání a reakce se, se dostaví, že jo? Reakce se, se dostaví, navíc vlastně, já, už jsem to říkal, že to nemá cenu ani vyprávět. Já to mám ještě už, jo? Teďka. Samozřejmě, že to mám jištěné ty stránky proti různým hackerům, proti různým vyhruškám, protože toto taky lidi neví, že jsou lidi, kteří píšou opravdu, ale opravdu hrozně. A to jenom proto, že tam dám modlitbu, paní Marie třeba, jo? tak mi tam nadávají. Ně někteří, ano. Táhněte už někam, vy, ne, pobožníci, jo? a takové tyto slova, jo. A to vám přeju všechno nejhorší, a i vašim dětem. Toto mám uložené pro policii všechno. I ty jména těch lidí, a tak dále, jo. Takže ti, co si myslí, že se můžou skrýt za nějakým profilem, není to pravda. Jsou dohledatelní. A každý nese trestnou zodpovědnost za, za své jednání. Pravda? Takže jestliže někdo e, ti vyhrožuje nebo snaží se tě poškodit, automaticky přebere to kriminálka a jde na to. Je to tak. Od se učili, že se mají chovat slušně, že? Lidi. A nemají se furt škodit, podrážet, nebo se obrážet, anebo na sebe útočit. No a kdyby ta morálka byla někde jinde, tak nevidí, nevidíme videa v televizi, že někdo napadne na zastavce v Plzni chodce, ano? Nebo tak. Nebo jak to bylo teď v televizi. To je v Francie, ne? Jak tam zhodil ten cizinec tu babičku s vnučkou na zem. No tak kde to je ta doba? To mi nepřipadne na volně. No a jestli se tady lidi chcou vytvářet války mezi sebou a napadat se pro názory a pro nějaké závistivé reakce, tak je to v nich. Tak jsou špatní oni. Jo, ale jednou přijde pán Karma a chytne ho. Mm -hmm. A vrátí se mu to. A věřím, že tím, jak se čas zrychluje, tak ta karma, která je zdarma, přichází čím dál rychleji. Čili zpětná vazba s z... přichází čím dál rychleji. A to je dobře, protože aby si ten člověk ještě zpomenul, za co to je. Je to tak? Naštěstí. Ano, když tě prostě někdo, když někdo se snaží ti pořád tě něčím, tak prostě ty nemůžeš na to čekat reagovat. To nejde jako. Proč? Jako nedávat mu energii. A je to. Protože těch lidí takových je velmi hodně, co pořád se snaží utlačit to světlo. Není jenom Gabriel, je více lidí. Jo, by to tady v cestách známe taky moc dobré. Co dělají pěkné věci, ano. Pomáhají druhým a nemusí. No tak proč to dělají? Protože byli pověřeni, tak to cítí, mají to v sobě tu lásku. A pokud chce někdo mě poslouchat, jak mluvím, co píší a tak dále, může. Já to přece nenutím nikomu. Ano? Kdyby to bylo násilí, války, tak neřeknu, že by mě nenáviděl někdo. Ale tam je čistota. Tam je světlo. Jo, takže určitě prostě si neberu nic z takových lidí, já určitě ne. A ta ochrana tam je velmi silná, takže prosím, kdo chce škodit, prosím. Jo. Já prostě vždycky říkám, že jsem narozený jako bojovník, já jsem tak štěný v Maďarsku a určitě ve mně strach není v těchto věcech. Takže určitě si dokážu poradit, a to bych radil těm druhým, kterým napadají stránky, kterým nadávají prostě, protože píšou mi to taky někteří lidi, jak jim utočí na, na stránky a jak píšou. No a nejlepší je na to nereagovat. Když reaguješ na zlo, tak tě chytí, že? Dívej se do propasti a spadneš. Ne? Mhm, mm jistě. No a tak ten archanděl Azrael teďka stojí nad tou planetou. Mhm. Mm a před ním je Michal ze svými vojsky. A 13. mi započne cesta. Ti zlí a ti, co škodí, budou vidět. Budou mít svoje cesty. Ano? Takže toto je skutečnost, a takhle to je. No ten Azaral se dívá vybírá. Aha, mm -hmm. dobře. A ukazuje. Ale je vojsk Michala, je připraven čistit. Tady bude světlo. Nikdo nechce tmu a nikdo nechce tady vládce Satana, aby stále ovlivňoval a škodil druhým. Jo? Ať si každý žije svůj život a nechat ty druhé žít. Proč ty lidi mají tendenci furtce vměšovat do někoho jiného? No jakým právem? Protože právě v nich je to zlo, které nedá pokoj. Není tam morálka. Není Nepokora. Tam kázeň. Mm -hmm. ano. Je tam to ego. Přesně tak? Takové to prostě já jsem, ano, a já můžu, co chci. No nemůžeš, kamaráde. Protože když než jsou na, na zemi této nad tebou sily, tak jsou jinde. A možná ještě téma, který bychom právě v rámci toho mohli vzpomenout, pak vezmeme nějaký heští téma, ale že vlastně těm lidem, kteří tě atakují, jde o energii. Oni chtějí tvoji energii. A to je právě to, že oni chtějí z tebe dostat energii. Proto ti vlastně takhle osloví, proto tě takhle atakují, protože cucají z tebe potom, nebo z těch bytostí, z těch lidí, berou energii, protože ten člověk se rozčílí, nebo ho to zraní, je z toho smutný, nebo no, nebo naštvaný, cokoliv. No. A oni pak okamžitě z tebe tahají tu energii. No je to tak, no ale no. jako já říkám, dneska, že uh, lidi mají nadliv. Jím o tvoji energii. Ano jim jde o to zastavit světlo. Zastavit světlo a nasusat se na maximum. Na maximum. Přesně ano. tak. Takže nejlépe tu energii vůbec nedávat. Přesně tak. Ale můžu říkat, že tisíce, tisíce lidí jde za mnou. Mhm. Za světlem. Tu podporu mám velmi velkou. Ano. Takže říkám, někdo řekne, Gabrieli, a ty by dělal přednášky, ty přijedeš sám někde, ty bys neměl strach do myslet sám jako přednášku, co když jsou ti, co tě nenávidí, ano? Nemáš strach, nechceš nějakou ochranku, mi píšou lidi? Teď máš obrovskou. A já říkám, já mám ochranku, mám Pana Boha, mám Anděla a samozřejmě, že nějaké také situace mám kolem sebe. Takže určitě ano. Protože jsou lidi, někteří ano, řekněme e, diví, divní. Když dokázali třeba napadnout, dejme tomu i e, tenkrát tu Selešovu, tu tenistku, ano, na kurtu. jak hmm. Jak tam někdo bodl nožem, nebo jak to bylo, to je dlouho, to je hodně roku. Hmm. Taky temnota vyčkávala a přitom seděla a dívala se na tenis, že? Nikdy člověk nemůže vědět. Ale takhle. Každý den na této planetě se najde někdo, kdo tě chce naštvat. Ano. Kdo tě chce vytočit. Kdo chce tvoji energii. Ano. Aby se napl tvoje energie. Ano. ano. A pak odejde. Ale jsou i takoví, kteří přicházejí a chtějí tě naopak těšit. Chtějí tě rozveselit. Pořád, když spojíme závist a žárlivost, nám dává jeden projekt pojďme škodit. Ano, protože to nás fakt jako štve. Jo? Co tam ten, ten Gabriel píše za bludy? Jaká pana Marie? Kde? Vše pana Marie není. A vysvětluji takovým lidem, že nemá pana Marie adresu, já nevím, kromě 12, ano, třeba osrá podoba, ale že je světlo Boží. To taky mám tolik zpráv o těch lidí. Někteří lidé, ano. Tak dobře, když není Pana Marie, pak není Ježíš Kristus, ano? Nebo jak mi to vysvětlíte? No je, Bůh je, ale ona není. No, lidi, lidi ti dávají různé informace. Moje hlava, moje myšlenky pobírají za den neuvěřitelné kvantum to ty lidi ani neví. Různých energií nemocných lidí, ano? Které já vtahuji k sobě. A vím, že těm lidem pomám, ano? Takže kdyby se měli ozývat ti, co se mi pomohli, tak by bylo tisíce. Tisíce, a to byste potom taky neměli čas zadepisovat, Ale říkám, že jsou i ti, kteří prostě s láskou negují a stále vytváří ty cesty pekla. A pak do toho pekla spadnou. Mhm. Mm no? A pojďme teď něco pěkného. Pěkného? No. Ty si říká, že si lidi píšou, aby si něco více řekl o, o, o mistrní Marii. Můžeme se vůbec jako e, dotknout více svatých nebo, nebo archandělů? Kde těch archandělů je, kteří to dobro? A těch vás vás mistrů, mě. co je, kteří to dobro? Já třeba vzpomenu Pater Pio, ano? Mm -hmm. No, kněz. Ten byl úplně kouzelný, nádherný. Ten začal mluvit, tak za ním šlo tisíce žen, ano? do teda za ním chodili. Mm -hmm. Chtěli od něho radu, chtěli od něho podat ruku, obejmout ho. A podívej na ty temnoty. Pomlouvali ho, ano. Hanili ho, že má kolem sebe ďábla, že mluví s ďáblem. No zajisté. Mluvil s ďáblem, protože ten ďábel ho chtěl sesunout z cesty. Protože byl svatý, ano. Věděl, co mluví, věděl, co káže. Pomáhal těm lidem. Ano, jestli, že byl případ, kdy přišli dva malí chlapci, bylo to v Benátkách, a mluvili k tomu otci a chtěli nějakou zpověď. A on se na ně podíval, bylo tam možná sto lidí na té ulici. A řekl, dobře, až půjdete domů a omluvíte se svým matkám za to, jak s nimi mluvíte, tak potom já vám dám zpověď, chlapci. A on na něj konec, to ví? Hmm. Vím to. No, tak utekli, že? A pak se vrátili. Takže je to kněz, který měl dar Boha. Ale popisoval sám, že měl prokletí, že se v něho ty temnoty usilovaly, ano, a stále ho napadali. Takže trpěl taky, samozřejmě. Ale celý život prostě konal pro to lidstvo, pro lidi. A proč šel do kláštera? Proč nebyl třeba v domě? Protože tam měl klid, tam na něho nemohli. Ano. A přicházeli jenom skutečně ti dobří. Samozřejmě i on měl velkou ochránku. Co ochránili. Jo. Takže jsou to nejenom ti to svátí, ale já, já budu říkat třeba i Jan Hus. Ano. Nádherný člověk, že? Krásný. Ten dokázal uklinit všechny. Chodil po domech, chodil do, do, do malých bytečků, chudých lidí, donesl kousek chleba. To je pravda povídali mi, že všechno se bude měnit, že to je krásné, v Boha, Učili je i ty děti. No proto ho upálili, ano, protože nesl Kristové světlo. A to je zakázané, ano, protože ta temnota chce pořád mít nějaký profit. No a toto teďka končí, toto nebude. A lidi si za pár let vzpomenou, ten Gabriel to tam říkal, no on to hlásal, to je ono. A to začne postupně, jo. Jak někdo pořád opěvuje, že spadla berlínská zeď, jo? Tenkrát, ta politice. No teď budou padat jiné zdi v tom světě. A lidi to budou vidět. Ale teď zajdu ještě k těm andělům. Mm -hmm. Nejkrásnější ten archanděl, který skutečně pomá úplně tou láskou a svítí, je Tachael, ano? Úžasná barva energie. To není ani stříbro. To je energie barvy, která nejde ani popsat. Je to stejné, jako bych se díval třeba do bílé stěny a měl to proložené žlutou energii. Taková, taková, úžasná energie. A on taky tak mluví krásně. Ty jsi už někdy požádal o pomoc? No a člověk může koukat, řík, ne. No vidíš, já jsem zde. Ten pomáhá právě všem, kteří hledají lásku. Ano kteří jsou ztraceni, smutní, zarmouceni, těm pomáhá. Oni nemusí, ty lidé nemusí říkat jméno. Jméno není potřebné. To, že my máme občanské průkazy a jsme všude hlídaní, pomalu i v obchodech, ano, máte naši aplikaci, nemám proč, na co, abyste všude věděli, jakou mám adresu, jak se jmenuju a vy mi dáte slevu 10 centů. Nechci. Ano. To je všechno past temnoty. Všude dávají jména, všude dávají adresy, telefony a my o tobě víme. Ať si v Brazílii, asi kdekoliv, ano. na Kamčace. Všude o tobě víme. To je ten, co byl v Kauflandu kupovat. No, to je, to, má, tam, má tam kartu u nás. Jo, ten se tomu usmívám. A stejné to je u těch andělích. Oni vědí o tobě. Ty mračná těch andělů, archandělů, vědí o tobě. Jmenovitě. Jaké máš ještě oblíbené Archanděli. Mm -hmm. Já miluju, samozřejmě, Michaela, Uriela, Azraela. Taky Azraela je čistá láska, i když je Že? to smrt. Mm -hmm. a Muriel, to je nádherný mm -hmm. anděl. Ano? Ano. Já říkám třeba anděl. Někdo říká Gabriel, to je žena, ne? No ano, je to žena. Ale já ji nebudu, nebudu říkat andělko. Oni to nechtějí. Anděle jsou to, archanděle. Když řeknu archanděli Murieli, tak řekne... Nepřidávej tam archaněry, mi stačí, tak přes Muriel. Ano, oni jsou takový pokorní, láska. No to je obětí. Ten, když přichází a obejme člověka, tak ten člověk to cítí. Ten právě přichází v době útlaku, ano, krize světové, anebo přichází tam, kde jsou velké přírodní katastrofy. Rozdávat tam radost za lásku. Tak ti, co pláčou, že že já vím, přišli o tisíc baráků třeba, no, povodeň, tak on tam je ten Muriel. Jste Haniel, taky láska. Jo. Když vezmu Ángela Lu Lukias, ano. Ono, tu, někteří mají jméno jako, jako normální chlapci. Řeknu iránské jméno a tak dále, jo. Tak ten je úplně úžasný. Ty příklad, ztratíš klíče odbytu, jo. A řekneš si, neznáš jméno, řekneš, Ángele, klíče se mi ztratili, povolejte toho povolaného. A oni už ho pošlou. Jo? A on jde s tebou po chodníku, zatímco ty myslíš na to, kde máš klíče, tak on stojí vedle tebe a najednou ti je položí někde bez nechala. Jo. Může to být v autě, může to být doma v šuplíku, vrátíš se zase domů. Někdo řekne, že má poruchu psychickou, protože vychází z domu a ty začne myslet na to, že má zaplý plyn. Dobře, pak si dá přehraje, že ten plyn vypínal, ale stejně se vrátí. Podívej se, že ho fakt vypláště na to se znova, jo? No a zámk, zabuchne ty dveře a ty řekne, no a neotočil jsem to zase, aby ten plyn běžel, yeah. tak se znova vrátí. Mm -hmm. A pak už je v autě, už je spokojený a pak si řekne, a ty okna jsem přivedl. No a tak se může vrátit stále, proto to udělá jako poruchu, ano, psychickou. Ale to tak není. Ten člověk ví, co dělá, akorát je jiný, vnímavější, otevřenější. Může mít uh, šesti smysl, ano. ten člověk. Jen to neví, neumí pracovat s tím. S obce si myslíš, že jsou no, jasné, jsou lidi, jasné. že tisíckrát Pro... kontrolují, se zamkli, se zavřeli okna. No ale ten člověk je třeba úplně, úplně jinde, má pracoviště úplně razu doby třeba to nemohl každý vykonávat. Inteligentní by to zkrásná, no. Ale přitom kontroluje všechno. Nebo jde po chodníku a třikrát skočí před sebou. A udělá to, já nevím, tři kilometry a někdo se ho zeptá, proč furt skáčete tu na tom chodníku. To já tak mám takový zvyk, musím to udělat, aby se mi dobře dařilo, jo, hmm, nebo mu, měl jsem paní kdysi, co sbírala po kameny z práce do práce a to dělala sekretářku, ano, někde, nevím, co to bylo za udělení a říkala, já pořád musím sbírat kameny a říkala, a co děláte s těmi kameny, no oni tak já je pozbírám a slyším ten hlas, co mi řekne, ho to tam dotravi, no a to to udělám a oni mě v rodině mají za blázna. Já říkám, ne, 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 to anděle vám říká, že to máte dělat, abyste ty kamiky dával tam, kde patří. Ano, to všechno má svoje místo a svůj řád na tom světě. Mm. Jo? Ještě bych se chtěla vrátit tím těm archandělům. Já mám taky moc ráda archanděla Natanaela. To je takový dar Boží. Ano, a to je taky anděl, který doprovází duše do království Božího s Michalem. Ano. Mm. On má takové krásné znešené jméno on nejenom, že, že je nádherný ten anděl, on je i vysoký, velmi vysoký. Jo? Představa, řeknu, 4 metry, to už je výška. Že? Ale když začne mluvit, tak pomalu ten člověk, ta to ztrácí pojem o sluchu, protože ten jeho hlas se rozlívá. To je jako ozvina. Jo? Někde třeba, když v nějaké jeskyni zavoláš, no stejné jsou takové hlasy těch a archanělů. A on právě pomáhá naprosto pracovní oblasti. Jo, pak stahová oblast. Oni ty anděle pomáhají pořád. Je ti, no ano, jen ti lidi to neví. Nebo ten anděl Ariel, ten zase Ariel je taky, zvířata, přírodu. Ariel je taky, taky krásný, je to vlastně, já říkám, uh, bratr ano. Ano. Oni mají, uh, ano, já vždycky říkám, že ti anděle pomocní, když má někdo anděla stražného, má k tomu pomocníky. Uh -huh. Jo, někdo může mít dva, někdo může mít čtyři a tak dále, to záleží. A oni vlastně jsou řízeni tím, že ty, když se narodíš, tak ten anděl je spojený s tvojí matkou, drží za ruku, jo, když řeknou početí. A když se narodíš, tak ten anděl automaticky předává na tvé zápěstí takový náramek, taku sondu, kde vy jste spojeni. Vlastně on slyší každý den tep tvého srdce, ten anděl. Jo? A všechno koordinuje. Je to pravda? Ano. Takže tyto anděličci nádherní, tak jak jako cherubíni. Ano, to každý no, vidí cherubíka všel. malého, kulatičkého, břichatého, prdelatého. Ano, oni jsou takoví krásní ti anděle. No, Mali, oni jsou no. jak motýli v té velikosti, ano, ti cherubíni. A ti jsou právě v takových centrech, jako mm -hmm. jsou lázně, jako jsou dětské centra těžce nemocných. Mm -hmm. Tam oni jsou. Mm -hmm. To jsou lásky cherubíni, ale oni mají taky největší moc. Velkou sílu mají cherubíni. Maj. Ovlivňují planetu. Co, normy, ano. A serafové. A serafové. Tak ty jsou už úplně na tom nejvyšším levelu. Ti tak rozsvítí planetu, že, že by u dokázali normálně tak rozsvítit, že přestaneš vidět na té planetě. Serafíny jsou velmi světelní. Jo? A navíc oni jsou velmi sečtělí a mají velmi neuvěřitelnou paměť. Serafíny. A mluví k tobě ve dvou, ve dvou hlasových projekcích. Což je taky dobrý chyták těch andělů. Oni mají, pro všechno mají nějaký důvod, ty anděle. Jo? Ty jsi v nemocnici, příklad, a on ví, že jsi nemocná, nebo co? A on říká, není to tak vážný, zatím mě nepotřebuješ. Zavolej mě, až budeš štít. A ten člověk, co leží v nemocnici, tak zavolá, že? Pomoz mi, Bože. A už je u toho člověka, ten nemocnici. A zatímco může dostávat léky nebo kapačku, tak drží toho daného člověka za ruku a posiluje ho. Jo. Toto je e, velmi vzácný úkaz i těch lidí, kteří třeba měli nějaké fotografie andělů. Jak bylo z té Ameriky, že anděl Michal stal na, na korbě auta s mečem rozsvíceným. Samozřejmě, že někdo napíše, hm, Gabriel, to je fotomontáž, toto není. Ty lidi to zažili a viděli to, viděli to i souseda, fotili to. To se našel Azrael, potom e, v Mexiku, to bylo po tom chodníku a lidi byli všichni schovaní. A Azrael šel po chodníku, ty rozpětí křídel měl, že výšku nám přes těch 5 metrů a vyděsil ty lidi, co tam byli. A každý psal, to je demon. Ne, to byl, to byl Azrael. On je na povrch celý černý a uvnitř celý zlatý. Krásný. On je krásný a hlavně má velmi mnoho křídel. Ano. ano. Jestliže on ty křídla roztáhne, no tak to je podívaná, která skutečně ty lidi může dostat do toho strachu. Jo? Ale on právě pomáhá všude. On byl, příklad, on byl, i když padly ty dvojčata. Tak tam byl. Je. Hodně lidí, tam, tenkrát tam bylo hodně lidí. Tam nebylo jenom 2000 lidí. Tam bylo tisíce lidí. A mnohé nenašli. Ani nemohli identifikovat. Jo? Takže jim tam hrálo roli, že se ztratilo nějakých 3 až 4 tisíce lidí. No ano, protože na ty hořící mrakodrapy, co padaly, se snesl Azrael a, a všechny vzal křídla a odnesl. Tak to je. To je pravda prostě. A už taky byly už potom takové ty techniky, jakože no jo, to tam ty američani podminovali, to, to bylo na odpis ty budovy, tak oni to schválně tak udělali a ne, to byla skutečnost tady toto. To není lež, jako to je pravda. Spadli, protože bylo na ně útok, že? Ale v zápěti tam byl a zral a pomáhal. To samé, když bylo tsunami. Tenkrát 2004, že to bylo. V té Indonezii. Tam bylo tisíce andělů a pomáhali. Vynášeli duše do nebe. Vidíš to. Mně se často lidi ptají, proč andělé nepomáhají na Ukrajině nebo prostě vůbec té válce. Všichni se ptají, jak je to možný, že tolik se modlíme, tolik prosíme a válka pořád pokračuje. No ano, a v minulosti se lidi modlili a prosili za jiné války. A byly zastaveny. Nebyli. přišlo to samo. Anděl chtěli, aby to došlo do závěru, že, že tam bude světlo, láska. Že se to rozsvítí na všechny strany. Čili šlo o očistu? Samozřejmě. Tam jde o lásku. Ano. Nikomu to není jedno, co se děje. Nikomu na světě. To by musel být člověk bez srdce, kdyby řekl, je to je dobře, není to dobře. Ani jedna válka světa není v pořádku. Nebo konflikty. A jedno, jestli je to Afrika nebo nějaké jiné národy. Všude je to špatně. Tady žádné války nepatří na tuto planetu. Ani mimo planetu. Válka je výmysl mocnářů. Je to manipulace, je to zisk. Jsou tam finance neuvěřitelné. A děje se to jenom proto, že vždycky chce někdo více a více mít. Válka tu nepatří. Anděle jsou proti válce. A chtějí to zastavit. A to je to, co jsem říkal, že přichází to světlo, kde budou tyto situace zastavené. Tak to je. No jistě, že lidi nechcou o tom mluvit. Ano, protože mají strach mluvit to nebo tamto a radši se tomu vyhýbají. Ale takhle lidi o tom mluví a, a, a říkají, jaké mají pocity, protože tím se to zastavuje. Tak to je. Je v televizi taky o tom pořád mluvíme. Já tvrdím, že to časy. má být všechno v pořádku. Já se těším, ať je to v pořádku. Ano. Protože mě je to každého člověka. A dokážu si to představit všechno. Taky to ano. by taky vadilo utrpení. Jasné. Kdybych nemohl jít do školy, kdybych nemohl jít, já nevím, si hrát fotbal, nebo do obchodu je to omezení. Pravda? Ty by si přišel o svoji mámu milovanou nebo o své dítě? Samozřejmě. Ale to je prostě, to je zlo, které na světě nemá co dělat. Jo? To nemůže nikdo podporovat. To musí jednoznačně skončit. No a my si přejeme, aby to skončilo. My se na to moc těšíme. My se modlíme. Ano. A já jsem mluvil o té svaté matce Boží, tak ta jasně dala najevo, že to bude teďka konečná a bude všechno ve velké lásce. Bude a zvládneme to. Určitě ano. Věříme Vyšíme tomu. Se. No hlavně, aby lidé zvládali i ty své životy, nemoci, jo. Protože dívej se soudí, co jsou zdraví. A vůbec se jich netýkají tyto věci, protože žijou pro sebe. Ale jsou lidi, kteří jsou řeknu, chudí a nemocní ještě, ti se zajímají o to. Ti chcou klid, ano? Ti chcou lásku. A přitom jsou to lidi, kteří jsou nemocní vážně, že třeba ví, že za půl roku to nebudou. Tak ti naopak by mohli říct, to nás nezajímá, ano? To už je po nás. Ne. Právě ti to mají největší pokoru. Dobre. Jo? Ale ti, co mají všechno a neznají pocit, že uh, někdy všechno je jenom zdraví, tak ti na to dojdou časem. To je pravda. Nemůžeme prostě každého učit to, co my chceme, nebo to, co my cítíme. Já se můžu naučit uh, skákat uh, přes a ale nenaučím se španělský jazyk, protože to prostě nemám dane, že se to mám učit. Neumím to. Ano. Já můžu mluvit uh, dobře maďarsky, a můžu mluvit e, krásně duchovně a je nemusím e, umět pěkně zpívat. Ano, Nebo si opravit auto. Nebo. To taky neumím. No jasný, protože každý má nějaký úkol a každý má nějaké poselství. Já jsem si teďka, než jsem k vám přišel, dvakrát skřipl ruku e, od dveře, ano? Přibouchl jsem si ruku ve dveře dvakrát. No, ve znamení. Ty Gabrieli, sahy jenom na ty dveře, kde máš. A to je právě o tom, co se teď bavíme. Pomáhej tomu, kdo skutečně o to stojí. Ano. Kdo v tom nehledá záměr ti škodit, anebo vytvářet kolem tebe mlhu. Je to stejné u mě, je to stejné příklad u vás. Ano. Všude. Protože víme, že ty útoky se dějou. Že je to reálné. Tak já jsem říkal, že cesty uh, k sobě se mi líbí pořád. Sledoval jsem ho, vždycky jsem ho sledoval. Ano. A potom slyším některé názory, které mi absolutně nepasovaly. No to já vím. No temnota. Oni nám to i s velkou chutí píší. Temnota. Ano. A úplně... A obzvlášť YouTube, to je úplně ideální kanál, tam se každý, já bych to řekla hodně hrubě hmm. a božklivě, hmm. uh, tak ten, ten, jako, tam je ta energie hodně někdy nečistá. No, no. Tam si může někdo mluvit a nadávat, co chce, prostě, ale to jde potom s ním. To, co jednou vyslovíš nebo řekneš druhému, nevrátíš. A máš to spočítané. Jo? Jakkoliv formou. Každý si myslí, že prostě může dělat, co chce, nebo prostě škodit. Ale neuvědomuje si jednu věc. Když to učiní, tak to ne, že ta karma přijde za den. Ona může přijít e, za 50 roku, ale v jeho rodu. No proč se ti lidi ptají, no neměl jsem já v minulosti nějaké divné předky, neškodili někomu? My se furt nedaří, jo? Jsou lidi, co se jim ptají na to? A není důvod, aby se jim nedařilo. No prostě někdo má obchod, ano, a nikdo mu tam nechodí. Nebo mu tam přijde pět lidí za měsíc. A přitom tam chodí tisíce lidí po tom chodníku. No tak proč vedlejší obchody jdou a ten můj nejde? To už jsem taky viděl u, u mnoha lidí, jako co mi psali živ, živnostníci. A třeba pěkné prodejny, jo, jsem tam viděl. No jako by zrovna ta jeho prodejna byla polita nějakou temnotou. Jo, ty nemůžeš, tebe tu zastavíme. Ono to funguje, strašně na tom světě. To je právě to, že někdo řekne, mě to tady nebaví, dobře na tom světě. Už já jdu do pána, protože mě to tu nebaví. To jsem jako babičko, co mi tak volala. No už já jdu s Pánem Bohem. A nevíte, kdy to bude? A já říkám, no, Takže se někdy na ten člověk zasměje, ale úplně chápu ty lidi, jo? Já taky. Ta paní mi říkala, Ježi, Gabrieli, no, podívej, no, zase mi tu přišlo za do nedoplatek. A samozřejmě, že řekne svůj názor, který nechci ventilovat, no? Ty krásné slova. A pak se mě ptá, no, úřadu do pána Boha. A říkám, no, každý tam půjdeme, určitě. A ona říkala, a nevíš, kdy to bude? Já říkám, to nevím, no. Kdy? Také věci se neříkají. Se radujte, no, buďte šťastná. No tak co, no tak, že přidali jako složenky, nebo já nevím, že kočka se vám ztratila, no, že lidi řeší také věci, jo. Ale řekla, mě, se, mě to tu nebaví, ta paní. No. Já jsem žila v jiných letech a pamatuji si, když ještě nebyla televize. A ti lidi byli úplně jiní. Jaké internety, jaké telefony. Nikdo o nikom nevěděl, jenom ti, co by dali vedle sebe. No. Takže tak, no. No tady ještě jeden aspekt, který bychom měli vzpomenout na závěr. Ono teda není moc hezký, ale, ale, je, to, je to realita, že až v těch posledních letech, desítkách let, se probudilo zlo. A že vlastně s tou, s, s, v rámci transformace, v rámci očisty lidstva a v rámci ukončení nějaké dlouhé etapy planety Země se probudilo zlo. A je to všude cítit a je to všude znát. Ještě v 80. letech byl klid, pohoda, jak jsem mluvil o těch 80. Ještě v 90. to šlo, ale kolem toho milénia se začalo probouzet uh, a, uh, začalo sílit každým rokem. A teď je to hodně cítit. Takže jaký tady byl boží klid ještě v těch, dejme tomu těch osmdesátých letech, tak o tom teď můžeme už jenom snít. Ale, Naštěstí to končí. Ale to je právě ta energie. Ale to je realita, kterou si musíme přiznat, že to zlo se, no, je prostě naprosto aktivní. A je to právě ta energie, když vzpomeneme ty osmdesátky. Když někdo vzpomene 50. léta, Špatné. Bylo to tam uh, těžké. To bylo poválečný Romnole. čas, tak to je vždycky Ale vidíš to? I v té válce, kdy přišel ten mír, přišel kdo? Banderovci. Další temnota. Prostě, že škodili, ano. A lidi se udávali. Mm. No, proč? Měli se radovat, že je mír. Ne? A stejné to teďka. Prostě, ty lidi to mají nastavené podle sebe, ty hodnoty. Mm. Ano. A to, jak ty říkáš, to milénium, to krásné, teďka, co bylo, už není, ale zase to přijde. No, ano. Zase vlastně to přijde. A já tvrdím, co jsem viděl, já a zatím stojím. Že Československo bude opět sjednoceno. Je to budoucnost, ale viděl jsem to. Ano. A tam jsem právě viděl tu krásnou energii, jak to bylo úplně jiné. Ta Evropa se úplně změní. Tam právě se přichází to světlo, které bude právě na ty působit jako ty sedmdesátky. A všechno se bude vracet. Nejenom ta móda chování, ale i ten způsob života, jaký byl. Gabrieli, už se na to moc těšíme. Moc ti děkujeme za hluboké a uvědomělé povídání a mějme se rádi. Samozřejmě. Aby, aby jsme se měli rádi, ale hlavně nehledat furt nějaké negace na druhých. Mm -hmm. jo? Čili mějme se rádi. No ať si každý dělá, co chce. Ano. Je to tak? Ano. Jestli se někdo chce vyplazovat z ulic, v Zuliksku zahradě na opici, ať to dělá. A jestli se někdo nadávat, tak nedává. Ale nepřibírá do té svoje energie ty druhé, uh -huh. o kterých neví nic. A nebo s nešel od narození jejich krokem. Ano. A nebo pojď, půjď si moje boty. Uh -huh. Ano. A až obu ještě boty přijdeš k mému věku, zazvoní mojí dveře. Ano, jak se říká, nejsou druhé, když neznáš jejich souvislost. Přesně tak, protože anděle to vidí, vnímají. Uh -huh. A navíc tato energie teďka, co přichází, je posílená Matkou Boží. Ale velmi. Má to důvody. Jo? Takže tolik bych teda řekl. Jsem rád, že jsem mohl přijet. No, my jsme rádi, že jsi přijel. Že jsem mohl povídat. Věřím, že lidi poslouchají, že se jim to líbí. A nevnímejme negace od jiných. Mm -hmm. jo? A možná poprosíme diváky o trpělivost. No, protože zajisté. určitě zase zahltí e, otázkami a různými... No tak musí, musí chápat i situace, že den nemá 100 hodin. Mm -hmm. A jestliže já pracuji na, na nějakým jedním úkole, kde se jedná skutečně o nějakou chorobu, nebo o děcka třeba, ano, choroby, tak já nemůžu napsat prostě e-mail za pět minut, ano, a reagovat na dalších 20 nebo dalších 50 mil. Ty lidi musí počkat, musí mít trpělivost. Ano, takže my tím moc děkujeme. Děkuji já, všechny zdravím, pěkně diváky a děkuji za vaši přízeň. Určitě se budu těšit příště. My taky. Tak.